Dámy a pánové, dobrý den. Já jsem na kanále Akcelerace Elektrik před několika měsíci srovnával Audi SQ7, tedy zástupce luxusního SUVčka, s mainstreamovým modelem Hyundai Ioniq 5. A srovnával jsem je přesně na tomto místě. Já jsem si říkal, že bychom mohli vlastně opět vzít moji garáž a tentokrát srovnat Ioniq 5 a postavit ho vedle, řekněme, sestry nebo sestřenky Kia EV6, v tomto případě v nejvyšší specifikaci GT Line. A k tomu mě vlastně přivedly i vaše dotazy. Vy jste se ptali, kdy bude test mezi Ionikem a EV6, nebo ty dotazy zněly, co si mám vybrat, Ionika anebo EV6, co je lepší auto? No, musím se přiznat, že je to hodně těžká otázka a tento test bude hodně spotřebitelský, nebo spotřebitelsky zaměřený pro ty, kteří se rozhodují právě mezi Ioniq 5 a EV6. A víte co? Začneme, abych na to nezapomněl, s klíčky od vozu. Edu, tak z které ruky? Kterým klíčkem začneme? Levým. Tak jo, máme tady Ioniq 5. Tento klíček je hodně zajímavý v tom, že je pogumovaný, je hodně příjemný do ruky, je i hodně kompaktní, takže v kapse se úplně ztratí, je to lehoučký klíček. A podívejte se, když se podíváte na detail toho klíčku, si můžete podívat, jak to vlastně vypadá z tlačítky. Nahoře zamykání, odemykání, potom podržením, otevírání zavazadlového prostoru a nabíjecího portu a pak ještě tlačítko hold a parkování automatické dopředu, dozadu, pojíždění bez řidiče. Kdybychom ten klíček otevřeli takto, tak potom ještě dostaneme fyzický klíček, kterým můžete otevřít jednak dveře a jednak si to můžete ještě rozdat s zámkem na 230V zásuvce vzadu. Plast na klíčku EV6 je opravdu hodně takový jako laciný, dá se říci. Daleko hůře to působí než u Hyundai, ale zase to vyvažuje Kia tady tím pochromovaným povrchem, kde najdete nahoře zamykání, odemykání a otevírání zavazadlového prostoru. A na této straně taková ta automatická parkovací funkce, už můžete zaparkovat bez řidiče. Dole potom logo Kia, samozřejmě oba dva klíčky mají ještě možnost nějakého přívěšku. Pokud byste ten klíček chtěli otevřít, tak v dolní části můžete vytáhnout a tak ho otevřít. Chybí nám tady jedno tlačítko a to tím tlačítkem je otevírání nabíjecího portu. To na tomto klíčku z bůh ví jakého důvodu není. A když jsem říkal, že tento test bude spotřebitelský, tak bude hodně informacemi nabitý, bude hodně podrobný. A když jsem přemýšlel nad tím, jak to udělat, tak jsem si říkal, pojďme od toho nultého centimetru obou aut a dostaneme se třeba až k zadní poznávací značce a zadním světlům. Jdeme na to. Začneme úplně těmi dolními elektricky otvíratelnými klapkami. To jsou klapky, které vlastně přivádějí čerstvý vzduch velkým dvěma ventilátorům. Ty vlastně potom ochlazují chladicí kapalinu a ta chladicí kapalina potom ochlazuje baterky, pokud je třeba. Toto jako řidič nemůžete nikdy ovlivnit. Je to něco, co prostě funguje samo o sobě a BMS a další systémy si to řídí. EV6 má to samé. Má se tady klapky, které jsou ovládány čistě elektricky, ale s tím rozdílem, že zde je nevidíte, jsou schovány za tou mřížkou, ale ten vzduch tam vhání úplně stejným způsobem. Radary jsou schovány tady v tomto pásu mezi pravým předním a levým předním světlometem. Radar je u EV6 tvořený tady tímto lichoběžníkem a je to takové trochu běžné, normální řešení. Mnohem lépe mi vyhovuje zakomponování všeho do takového jednoho černého pásu, jako v případě Ioniku. Když se podíváte na světla Ioniku, tak vás zarazí hned dvě věci. Jednak v roce 2022 přichází Ioniq 5 ze světly, které jsou klasické ledkové s automatickým přepínáním mezi dálkovými a tlumenými světly, což nefunguje vždycky na 100%. A i vlastně ten tok světla není tak rovnoměrný jako třeba u těch nejlepších vozů, které najdete i v prémii. EV6 má světla úplně jinak řešené. Jsou to dynamické světla. Jsou to světla, které bychom mohli označit jako matrixové světla. A těmito světly osvětluje, jak vidíte na těchto záběrech, vozovku EV6 daleko lépe. Dokáže vystínovat souběžně a protijedoucí provoz. A je to auto, které má i trochu jinak řešené dynamické osvětlování v rámci blinkrů. Je to modernější, zajímavější, luxusněji působící,
a lepší řešení než Ioniq, který vlastně změní svoji strukturu bílého světla na oranžové a jenom problikává jak vepředu, tak vzadu. Teď jenom pár slov k designu. Barvu řešit nebudeme. Tady je Digital Green Teal, tady je červená. Tu červenou si vybrala moje žena. Vypadá to celkem pěkně. Nechtěl bych to moc rozebírat, protože ta barevná paleta u obou dvou vozů je velká a vy si určitě vyberete tu správnou, která vám nejlépe vyhovuje. Ale když se podíváte na kapotu Hyundaie, tak tady vidíte největší logo, který kdy Hyundai jako udělal na kterémkoliv autě. A možná vás zajímá, je to háčko, ale ten původ toho loga je, že to by to měly být dvě osoby, které se navzájem zdraví, je to symbol nějaké spolupráce, symbiozy, což se mi docela zamlouvá, tady tahle ta symbolika v tom logu. EV6 má úplně nové logo, krásný broušený hliník, vypadá to jako KN teda, ale mně se to líbí, protože to je svěží, moderní, krásně udělané logo, je to vepředu i vzadu a působí to velmi dobře. Pojďme se teďka podívat pod kapoty. Jedna kapota, otvíratelná na plynových spirách. Už jen design toho krytu zavazadlového prostoru EV6 je odlišný od toho, jakým způsobem to pojmul Ioniq. A mně se líbí, že to skutečně u všech těch věcí, od klíčku počínaje přes tady ten kryt, nejsou unifikované věci. Že každá ta automobilka si vytváří ty věci svoje. Samozřejmě není to tak efektivní a možná pro přírodu to je více zatěžující, ale mně se prostě líbí ta originalita. Jelikož toto je zadokolka, tak tady máme daleko větší zavazadlový prostor než tady. Tady je ukrytý motor a tím pádem tady máte daleko menší možnosti, jak ukryt svá zavazadla nebo nějaké drobnější předměty. Pokud bychom chtěli tady dát ten fotografický batoh a ještě jeden tady příruční batůžek, tak to asi by moc nešlo, ale zavazadlový prostor EV6 si s tím poměrně hravě poradí. Koncepce kol. Kia i Hyundai v tomto případě používají 20, 255. Kdybyste chtěli něco ušetřit, tak si kupte 19, které mají tu gumu trochu užší, 235. Hyundai používá z výroby Michelin, Kia, potom Continental. Zrcátka. EV6 i Ioniq mají takovou tu klasickou folii, která zabraňuje osilňování z toho provozu, který je za vámi. Obě dvě auta mají hlídání mrtvého úhlu pomocí takového červeného trojúhelníčku. A obě dvě auta mají ještě podvěšené takové jako specifické širokouhlé kamery, které fungují jednak při parkování a jednak si je auto zapíná, kdykoliv přeřazujete se do jiného pruhu, tak vlastně vidíte ten mrtvý úhel, co se děje za vámi. A my se jenom v posledním záběru podíváme, jak by dvě zrcátka vypadají z hlediska designu, tím bych to ukončil. Každá ta automobilka k tomu přistupuje trochu jinak. Opět něco, co se mi líbí, není to jedno unifikované zrcátko. Dveře. Kliky se otvírají automaticky, když přijdete k autu, v těchto hýbavách vám vyjedou ty kliky, pokud máte klíček u sebe a jste řekněme 60-70 cm od toho auta. Problém nastává, a nevím, jak to korejští inženýři řešili a proč to takhle vyřešili tímto způsobem, když přicházíte k autu, auto se odemkne a chcete třeba něco dát do kufru anebo vytáhnout třeba konektor z nabíječky, tak za 6 až 7 sekund se to auto znovu zamkne. Asi pravděpodobně korejští inženýři zvolili tuto strategii, protože během 3 sekund vám to auto někdo ukradne. Nevím, ale přijde mi to úplně na hlavu postavené teda. Takže vyzkoušíme si tu moji klasiku, zvuk zavírání dveří. Asi stejné. Co není stejné, jsou okna. Protože Ioniq používá vepředu i vzadu dvojitá akustická skla, kdežto EV6 nemá ani vepředu, ani vzadu v té nejvyšší bavě akustické sklo stvořené sklem, folií, sklem. EV6 vám dovolí zadní okno stáhnout úplně. Ioniq vám dává najevo, že nesedíte v kabrioletu a že jste součástí pevného celku s tím sklem. Na druhou stranu EV6 ani v té nejvyšší bavě nemá toto roletky. Vnitřní čalounění dveří u obou dvou aut je opravdu zase rozdílné a je tady vidět, jak který výrobce k tomu přistupuje. Měkčená tady ta část, mně se líbí, že Ioniq nebo Hyundai použil vlastně jiné barvy, než černou, než bílou, než šedou.
že tady vlastně použiju temně zelenou v kombinaci s oranžovým prošíváním. Ale co vás asi zaujme u Ioniku nejvíce, je právě tahle ta část s centrálním reproduktorem systému Bose, který ještě podsvětlen a v noci vlastně nabízí takové hezké ambientní osvětlení. Ale když se na to podíváte, zkuste si vzpomenout na některé Hi-Fi systémy, které vlastně jsou podobně řešené a takhle to působí jako jedna velká reprobedna, která má právě tady tu akustickou mřížku. Tato část mi přijde opravdu nejzajímavější. Je to kombinace velmi jemné kůže, je to kombinace nějaké látky, kterou tady vůbec nemuseli dávat, a tady téhleté části, která je z nějakých pedlahví nebo z čeho, to je jako velice příjemné na omak. Tahle část už je potom z tvrdého plastu a nečalouněná je potom ještě přihrádka pro nějaké věci plus nápoje. Můžeme zkusit tady vložit 1,5 litrovou láhev. Tam tady vleze, ona tady jako sice vleze, ale není to úplně ideální, si myslím. Otvírání dveří tímto způsobem. Zajímavé je, že kohokoliv svezu s tímto autem, tak se snaží najít jako něco, čím by to zavřel. Zavírá to většinou tady tímto způsobem. Přitom tady celé tohleto je v podstatě madlo dveří. Takže můžete kdekoliv dát ruku a kdekoliv to potom zavřít ty dveře. A ještě vám řeknu o dveřích Ioniku jednu zajímavost. Výrobce se tady snažil o to, aby dveře nezabíraly prostor pro posádku, pro cestující. Tudíž ty dveře, když se potom je zavřete, tak jsou v jedné linii s palubní deskou. Vzpomeňte si třeba na BMW X1, na BMW třeba řady 1, jako takové ty velké madla, které potom hodně moc bolely. Vaše stehna, vaše kolena a podobně, kde jste se toho dotýkali. EV6, na to jde trochu jinak. Kombinace černé a bílé barvy v tomto případě přijde mi to takové trochu lacinější, přičemž oba dvě ty auta stojí podobné peníze v těch nejvyšších bavách a v těch motorizacích. Nahoře měkčený plast, ve střední části kůže, nevím, jestli to je koženka nebo kůže, ale každopádně je to měkčené. A v této části je opět kůže nebo koženka, řekněme, a tady tahle ta část už je právě z tvrdého plastu. Ale s tím rozdílem, že oproti Ioniku přihrádka pro drobné předměty a pro pití je kompletně čalouněná kobercem, což je super. Zkoušíme si ještě 1,5 litrovou petku. Ta se tam vleze o poznání lépe než do Ioniku. Ještě podotknu jednu důležitou a docela nepříjemnou věc. Zavírání dveří samozřejmě na jednom místě, klasicky. Ale černý pianolák, už jsem to kritizoval u ID4, to jste se opravdu zbláznili. Jako proč na místech, na kterých se nejvíc dotýkáte, je černý pianolák, řekněme. To samé platí i pro otvírání dveří. Klika, klasická klika, jako znáte asi ze všech aut, ve tvaru hokejky, paměti pro sedadla 1-2 a opět černý pianolák z nějakých estetických důvodů asi. Ale tu estetiku tam po nějaké době vůbec nehledejte. Palubní deska Ioniku, tvrdý plast, head-up display, o kterém se zmíním za chvilku ještě, a tady je toho vroubkovaný plast, který je taky tvrdý, ale už má nějakou strukturu a rozbíjí tak ty velké celky na menší části, což je vždycky záhodné a dobře. Opět měkčená část, která je tady ještě prošita oranžovou nití. Není to ani kůže, ani nevím, co to je, ale je to prostě měkčené. Je to dobře, že to je měkčené, je to fajn. Stejná zelená část tady dává vám to možnost lépe ovládat ten infotainment při jízdě. Co je zajímavé na tomto autě, oproti jiným třeba, je, jakým způsobem se tady otvírá schránka pro drobné předměty u spolujezdce. Představte si, že máte auto, v něm máte dítě, které si převáží 250 000 kostiček Lego. Chtěli byste mít tu schránku tak, že když ji naplníte a otevřete ji, tak se vám to všechno vysype? A nebo byste preferovali tady tohle? Šuplík. Nevím, proč na to ostatní výrobci jako nemyslí a nepřišli, ale je to fakt dobrá záležitost, musím říct. Volant, dvouramený, s velmi jemnou, takovou hodně dobře působící kůží, a řekl bych, že jeho průměr a tloušťka je tak akorát a vyhovuje mi perfektně, co mi nevyhovuje jeho design. Na této straně máte přepínač modu Sport Eco Normal. Tady jsou fyzická tlačítka, byť to na první pohled vypadá jenom jako touch panílek, který má jenom haptickou odezvu. Ne, jsou to opravdu fyzická tlačítka.
které můžete zmáčknout. Za volantem máte pádla, páčky na rekuperaci. Zajímavé je, že i tady se hraje na originalitu. Kia má ty pádla řešená jinak než Hyundai. A tady ta spodní strana je vroubkovaná, u EV6 to je trošku jinak, což si ukážeme. Blinkry, nastavování světel v několika režimech. Nikdy jsem neměl ovládání světel na páčce, ale docela si rychle jsem si na to zvykl, což jako není žádný problém. Pod volantem je potom řadící páka, řekněme. Péčko, zařazení parkovacího módu a potom neutrál jedním posunem. Když to dáte do krajní polohy, tak už máte zařazeno drive anebo případně reverse. Opět péčko vám to hodí do toho parkovacího módu. Infotainment, respektive ty dvě obrazovky, které vidíte před sebou, 12 palců jedna, 12 palců druhá, působí to zase trochu jinak než v EV6. Tady to je takový jako součást útulného pokoje. Možná se vám tady tohoto zdá z fotografií nebo z videí jako hodně retro, nebo možná nějak úplně. Ale když sedíte v tom autě potom, a tak mi přijde, že jakýkoliv jiný displej a jakékoliv jiné řešení by tady bylo nepatřičné. Teď k samotnému ovládání. Základní obrazovka na jedné straně, takhle nějaká mapa, která je jako reálná. Dojezd, baterie, hodiny. Dobrý je, že na všechno můžete kliknout. Takže když tady vidím předpověď počasí 20 stupňů, kliknu si na to, tak se mi zobrazí předpověď počasí. Když se chci kliknout do mapy, tak si kliknu tady a přehodím se přímo do mapy. Když si chci kliknout na baterii, tak rovnou se mi zobrazí právě baterie. Tohleto auto je vybaveno solárním střešním panelem, což je něco, co už v novém faceliftovaném Ioniqu nenajdete. Takže pokud si dneska objednáte Ioniq 5, tak máte prostě smůlu. A v té první verzi infotainmentu tahle ta ikona nebyla vůbec klikací, což mi přijde úplně debilní s prominutím. Proč to neudělají klikací? V tomhle verzi už je klikací, když na to kliknete, tak se můžete podívat, kolik jsem vlastně za tu dobu, co ten Ioniq mám, dobil. Jinými slovy nějakých možná 160, 170 skoro letních kilometrů. 160 letních kilometrů. Něco podobného, jako by vám kapku po kapce přistával tady benzín. Ale ono to má ještě jednu velkou efektivní záležitost, nebo z hlediska efektivity to je ještě zajímavější v tom, že když se podíváte na spotřebu elektrické energie, zapnete si klimatizaci, možná teďka tam nějaká spotřeba bude, protože ona se to jako nabíhá, ta klimatizace, ale po nějakém čase se může stát, že tu klimatizaci uvidíte, že tam je 0,0. Což je úplně jako šílené, protože vlastně to chlazení toho interiéru versus slunce, které do toho interiéru svítí, se potom vyrovnávají přes tu efektivitu té solární střechy. Display se dá nastavit. Motiv, grafická úprava, a vy si ji můžete nastavit buď bílou, černou, anebo si můžete naplánovat čas, kdy se to přehazuje. Spouřeč obrazovky, když prostě, nebo nějaké analogové hodiny, tady si můžu zvolit třeba hodiny číslo 4, když vypnu display, tak se mi potom zobrazí hodiny. A display, nastavení, od 0 do nebo 10 do 100%, nastavení kamery, zobrazovaný obsah na kameře, jasně, to se potom podíváme, a filtr modrého světla, můžete použít filtr modrého světla, aby vám to nezatěžovalo třeba oči v případě, že jedete ve tmě. Režim valet, režim parkovací služby, když chcete auto někomu pronajmout, půjčit mu ho, tak si zadáte nějaký kód, ten kód si potvrdíte, a ten člověk nemůže ovládat infotainment a přenastavovat vám věci, jenom může řídit to auto. Docela dobrá záležitost. A co je na Ioniqu jiné než na EV6, je nastavování sedadel. Vy si můžete nastavit všechna sedadla přes tento systém. A nastavení si pak uložit do jednoho ze tří módů a ten mód si potom vyvolat. Mnoho věcí se dá nastavit zde. Jízdní režim, ekovozidlo, ekologický režim, klimatizace, head-up display, nastavení, kalibrace, rozšířené reality a podobně a podobně. Světla, jak mají fungovat, dveře, jestli chcete automatické odemykání s příchodem k vozidlu, elektrické ovládání pátých dveří, inteligentní páté dveře, že stačí přijít tomu autu a ono se vám automaticky otevře, nemusíte nikde kopat. Bezdrátová nabíječka, jestli chcete aktivovat, neaktivovat a tak dále, tak dále. Těch možností je opravdu spoustu a musím říct si, že ať už Ioniq 5 nebo i Kia EV6, prostě v tomhle tom je nad průměrem ostatních vozů. Live nabíjecí stanice, kdy já se podívám na nějakou stanici nabíjecí a tomu té nabíjecí stanici dostanu informace, kolik portů je
k dispozici. Tady v tomto případě neznáme, tak to nezná tady tuto informaci, ale mnohdy se stane, že tam vidíte jako k dispozici, že jsou dva porty, že se nějaký port z nich používá nebo něco mimo provoz. Takže už předem víte, co se tam bude dít. Na té nabíjecí stanici samozřejmě ten předstih nemůže být velký moc, protože se to může měnit. Můžete si tu stanici uložit do oblíbených, anebo případně zavolat provozovateli přímo. Dvě věci ještě poslední, které řeknu vůči EV6. Tady, když potřebujete si nastavit třeba klimatizaci, tak musíte zmáčknout to tlačítko Climate. On to nějakou dobu trvá, potom vám to nabídne něco. Tady můžete vypnout, zapnout driver only, nebo pro oba dva pasažery, pokud nepotřebujete vyhřívat nebo ventilovat celé to auto jenom pro sebe, tak je lepší z hlediska efektivity si dát třeba driver only. Ale všechno tady tohoto si musíte bohužel nastavovat prostě v tom displeji. Když chcete vyhřívání nebo ventilaci sedadel, opět musíte zmáčknout tlačítko warmer. Nevím, z jakého důvodu warmer v tomto letním období, ale dejme tomu. Není to moc jako příjemné uživatelsky. EV6 to má řešené trochu jinak. Tady tahle část je stejná. Je tam head-up display, který je opět stejný, jenom s trochu jiným fontem grafiky. Ale musím říct k těm oběma head-up displejům, že jsem s nimi velmi jako nespokojený. Protože ty informace jsou rozostřené. U EV6 dokonce jsem to musel řešit přes servis, že mi to museli skalibrovat přes nějakou diagnostiku a hodili mi to úplně dolů. A pořád to ještě není ono, pořád je tam ještě velký problém s tím head-up displejem. Za mě u EV6 i u Hyundai Ioniq 5 je head-up display velkým zklamáním z hlediska toho, jak ty informace zobrazuje, ale z hlediska právě těch šipek, různých jako virtuálních objektů, které se různě zvětšují, tedy té rozšířené reality, je to v pohodě. Trochu mi tady vadí, že Korejci jakoby řekli jasně, udělali jsme head-up display s rozšířenou realitou, máme to hotový, můžeme od toho jít. Mám pocit, že tam prostě není takové to dlouhodobé a trvalé testování těch věcí, ať je to uživatelsky prostě v pohodě a co nejpříjemnější. Tahle ta část je zajímavá, není úplně jako měkčená, ale je to struktura, která má ještě takové žebrování. Dole potom jsou proužky ještě naznačené v rámci ambientního podsvětlení, které v tomhletom autě je podle mého názoru velice pěkné, velice zajímavé a osobité. A rozhodně působí jako dospěleji než to difuzní posvětlení u Hyundai Ioniq 5. A teďka k volantu. Víte, když jsme vybírali druhé auto do rodiny, druhý elektromobil, tak ve hře nebyla jenom EV6, ale třeba Audi Q4, e-tron a podobně. Ale nakonec jsme si řekli, jasně, ovládání je stejné, my ta auta hodně měníme v rodině, takže jestliže to ovládání, ten infotainment je úplně shodný, tak se nám to bude lépe používat v tom reálném, tom praktickém životě. Ovšem, neuvědomil jsem si, že Kia používá úplně obrácenou logiku ovládání. To znamená, na této straně, kde má Ioniq ovládání multimédií, je ovládání tempomatu a tam, kde má ovládání tempomatu, je ovládání multimédií. Prostě je to přehozené. Stává se mi často, že přehodím skladbu místo toho, abych se podíval třeba na nějaký parametr, který potřebuju. Stává se mi často, že nejsem schopen nastavit tempomat, protože hledám to na této straně, ono to je na druhé a podobně. Není to fakt, to není moc dobrý. Tlačítko nastavení modu úplně stejně jako v Ioniqu 5, akorát tady vlastně mi přijde, že to tlačítko je trošku hůře zpracované. EV6 v verzi GT bude mít ještě jedno tlačítko na téhleté straně, které se bude jmenovat GT a bude nastavovat možná nějaké parametry toho samosvodného diferenciálu a podobně. A to je mimo téma. Volant jako takový má průměr o něco větší možná než Ioniq, malinko, a je trochu tenčí. Drží se mi dobře, ale chybí mi tady ta jemnější kůže. Tady ta kůže poněkud o něco malinko jako hrubější. Niance, ale jsou tady. Pádla pod volantem, opět nastavení rekuperace. A proti Ioniqu jsou ta pádla z druhé strany tak jako vyleštěná. Je to docela dobře, se to drží, ale je to prostě jiné než Ioniqu. Páčky, opět kombinace nějakého plastu a černého pianolaku. Jasně, možná jo, tady v tomto případě to chápu. Nastavování úplně stejné nebo shodné jako u Hyundai Ioniq 5. A poslední věc, přihrádka pro spolujezdce, co spíš jako záležitost pro chlapy. Jako otevřít tady tohleto je téměř nemožné pro dítě třeba. Dá se to, ale musíte opravdu hodně zatlačit. Ona je otvíratelná klasickým způsobem, jako každá druhá. Máte hodně, ale hlubokou, takže do ní dáte dost věcí, ale nedávejte do toho ty kostičky lega.
Defaultní černá barva u tady tohoto velkého panelu vlastně má značit, že Kia vám nabízí jednolitý, velký, obrovský 24-palcový displej. Není to tak, ty oba displeje jsou stejné jako u Ioniqu. S tím, že tady ta povrchová úprava, ten materiál toho skla je lesklejší, dá se říci. Takže jdou vidět více otisky a trochu více se to odráží ve slunci. Ale tu černou tam nemusíte mít. Oni všichni jako novináři, kteří testovali doposud EV6, tak to měli takhle nastavené. Vy samozřejmě si můžete, a to už jsme se ukazovali, a já to pro jistotu prosím tady nastavím, že možná vidíte poprvé v životě vlastně EV6 s bílými displeji. Mají trochu jinak, jak vidíte, barvy, mají trochu jinak použité fonty, jinak je to úplně to samé, s jednou jedinou výjimkou, nastavení, vozidlo a aktivní zvuk motoru. To je to, co v Ioniqu vůbec nenajdete. Tady si můžete nastavit takzvaný aktivní zvuk motoru, který jde slyšet pouze uvnitř kabiny. Stylový, dynamický, cyber a individuální zvuk, přičemž můžete u toho individuálního zvuku nastavit základní hlasitost, reakci na zrychlení a podobně. Já to nechám vypnuté, ale upozorňuji vás, že Kia EV6 z nějakých důvodů to vždycky zapíná. Nevím, jestli to je záležitost tohoto konkrétního kusu, možná ano, protože u EV6 s těmi dvěma motory se mi to nezapínalo automaticky, ale dá se říct, že to musím pokaždé vypínat. Já jsem si nekoupil elektromobil kvůli toho, abych slyšel nějaký hluk uvnitř, já jsem si koupil elektromobil proto, aby tam bylo ticho jako v hrobě. Obě dvě auta mají, a což je docela zajímavé, takzvaný užitkový režim. Co to znamená, že vlastně tady v tomto autě můžete spát, všechny elektrické spotřebiče berou svou energii z trakčního akumulátoru, nevybíjíte si tak 12V baterii, není problém. Je to něco podobného jako camping mode v Tesle. A když jsme u tady těchto věcí, možná ještě inteligentní rekuperace, rychlé, střední, rychlé, pozvolné brždění při automatickém modu a adaptivního tempomatu, zajištění kabelu v nabíječce, zimní režim, případně nabíjecí proudy pro AC nabíječku a limity nabití pro DC nabíječku a AC nabíječku. My jsme si už ukazovali v některých z mých videí, například právě v testu EV6, jak funguje takzvaná V2L funkce, to znamená přenos elektrické energie přes V2L. Znamená to, že si můžete na každé zásuvce, ať už interní nebo externí, vysunout spotřebiče s příkonem až 3600 W, takže dohromady 7,2 kW. Ale když to uděláte, tak vám bude docela rychle mizet energie z trakčního akumulátoru, proto na to výrobce myslí tím, že si nastavíte před další cestou, tedy tu minimální hranici, po které se ten automobil prostě vypne a vypne se ta funkce V2L. My jsme se v rámci Ioniqu a představování jeho funkcí bavili o tom panelu dole, ty fyzické tlačítka tady nehledejte, máte tady dva otočné ovladače, ale co je zajímavé, a to jsme si ukazovali v testu EV6, se můžete připínat mezi mapou a navigací a dalšími věcmi a každá ta obrazovka má své funkce. Důležité je, že díky tomu tady máte spoustu funkcí, které musíte nastavovat složitě v menu. Driver only si musíte nastavit v menu Ioniqu, heat si musíte nastavit, synchronizaci a tak dále. To všechno si můžete nastavit zde přímo jedním tlačítkem. Nehledě na to, že tlačítka na konci té středové konzole vám umožňují nastavit si přímo vyhřívání a ventilaci sedadel, aniž byste museli zase do nějakého menu. Teď se půjdeme podívat na tři věci. Konektivita, středová konzole a sedadla, přičemž největší fokus, největší soustředění budeme věnovat právě sedadlům. Začneme konektivitou. Ta se řeší bezdrátovou nabíječkou. Tady vložíte telefon. Ten telefon se začne nabíjet. Dva USB porty, klasické USB-A se jmenují asi USB-A porty. USB port, pokud chcete třeba Apple CarPlay využívat, bohužel zatím Apple CarPlay nelze, nebo Android Auto, využívat bezdrátově a potom 12V 180W zásuvka. Malý prostor zde, ale to si vysvětlíme za chvilku. Pojďme se podívat na samotnou konzoli. Ostrov tomu říkají. Oni to říkají Island, je to takový jako ostrůvek, kde máte spoustu místa. Tady máte místo, tady máte pogumovanou podložku, tady máte dva nepraktické držáky nápojů, tady máte nějakou další odkladací schránku a celou tu konzoli můžete posunovat o 25 cm směrem dozadu anebo zpátky. EV6 má pevnou středovou konzoli.
A nabíjecí port je tady, v této části. Mně to přijde jako opravdu hodně rozumné řešení. Když jsme se bavili, jestli si pamatujete, o zařazování rychlostních stupňů, tak právě EV6 to má všechno nahoře. Tady tímhletím otočným ovladačem zařazujete polohu R and D a tlačítko P vám slouží k tomu, že jste zařazovali parkovací polohu, přičemž tady vypínáte, zapínáte celý systém. Z jakého důvodu to tam pořád je ještě archaicky, tyhle tlačítka, nevím. Poměrně hluboká je tahleta schránka. A jak vidíte, všechno je orámováno tím černým pianolakem. No, dejme tomu. Tahleta loketní opěrka hodně příjemná. Hodně příjemná. Mně se strašně moc líbí, jak ta konzole vypadá. Kombinuje bílou barvu s černou a ještě ke všemu tady máte tady tohleto opravdu moc pěkné. Tvarování, design na jedničku s hvězdičkou. Opět docela nepraktické odkladací prostory pro nápoje. A když se podíváte tady, tak to můžete vytáhnout a můžete si tuhletu část zvětšit nebo případně omezit právě tady tím plastovým krytem. Tady je takový držáček na kabely, když máte třeba připojený mobilní telefon, což je docela fajn. A pod tím je potom další velká přihrádka, do které si můžete uložit spoustu dalších věcí. 12V zásuvka, USB-C, USB-C, USB-A. Sedadla v Ioniku 5 si můžete nastavit v mnoha směrech. Nehledě na to, že na této straně máte ještě ovládání zadních lavic, zadní lavice a takzvanou nulově gravitační polohu, při které se můžete odpočinout například při nabíjení. A teďka už se to sedadlo dostane podle výrobce do té nejlepší možné odpočinkové relaxační polohy zcela samo. A co je na tom zajímavé a co vlastně Kia EV6 nenabízí, je tahleta elektricky výsuvná podložka pro nohy. Ty opěrky hlavy, když se na ně podíváme, tak jsou jako vyměkčené hodně, fajn. Můžete si nastavit jak v vertikálním směru, tak vlastně takhle ještě můžete použít horizontální směr. 1, 2, 3 a 0 zpátky. Záměrně začínám povídání o předních sedadlech vzadu, protože tady tahleta část potom může sloužit i jako držáček na, nebo věšák na vaše bundy, saka a podobně. Přičemž tato sedadla mají ještě 2 USB-C porty pro vaše ratolesti, aby si mohli připojit jakékoliv elektronické zařízení a nabíjet si ho. Ačkoliv jsem sedadla v případě EV6 a v případě testu té dvoumotorové verze docela chválil právě proto, jakým způsobem kombinují měkkost, respektive tvrdost tady té podložky a vlastně i zad, tak musím říct, že po nějakých 7000 kilometrech mám ty záda docela z těch sedadel zničená a ty dlouhé cesty jsou docela jako utrpením. Myslím si, že kdyby výrobce použil třeba trochu jinak tvarovanou bederní opěrku, tak by to bylo lepší. Nastavuju, zkouším různě, ale vždycky se mi to stane, že mě po nějaké době začnou bolet právě v EV6 záda. Další věc, která se mi na tomhle autě moc nelíbí, je jakoby dobře naznačené a opticky vypadající zajímavě, to je to boční vedení, ale v realitě to boční vedení moc nefunguje a to sedadlo, jak vidíte, se potom jako propruží. A ještě když máte takovouhle postavu jako já, která má 115 kg, tak to je ještě více a vlastně nemůžete moc dobře řídit v zatáčkách, byť toto auto je velice agilní v zatáčkách a funguje skvěle, tak prostě a jednoduše tady máte trošku smůlu. No. Opět tady můžete udělat to, co uděláte i v Ioniku, to znamená, že si nastavíte gravitačně nulovou polohu. S tím rozdílem logicky stavního publikum, že tady není žádná opěrka pro nohy další. Ale má to vlastně stejný význam, stejnou logiku. Neodpočinete si tak dobře, protože to není tak vyměkčené, hlavně ta hlavová opěrka, ale dá se to. My jsme říkali, že sedadla v Ioniku lze ještě posouvat asi o 14 cm směrem dozadu a dopředu. Dá se potom ještě nastavit tahleta část sedadel, může se si je sklon toho opěradla zvětšit nebo zmenšit. Já si sednu za sebe takhle. Já se ještě možná zmíním dvěma, třemi větami o stropnici, protože tak, jak vidíte, jsou světla
Ale když máte klasickou střechu, tak tahle světla tvoří potom jedno centrální světlo, které ještě více rozsvítí ten interiér v noci. A vypadá to skvěle. Já jsem si myslel, že právě v případě Ioniku se solární střechou budu mít problém pro svou hlavu, ale byl jsem vyveden z omylu, protože Hyundai mi dal čísla a ta čísla hovoří jasně. Solární střecha má největší prostor pro hlavu, protože tady ta elektronika řídící je ukrytá mezi prostorem pro přední a zadní cestující a nemůžete se do toho nějakým způsobem bouchnout, neomezuje vás to v ničem. Takže za mě palec nahoru, tohle to funguje fakt dobře. Jinak, jak vidíte, tak tady jsou výdechy klimatizace na každé straně, takže a je to ještě docela hezky eloxovaně, pěkně udělané. Je to jako, vypadá to luxusně, působí to luxusně, nehledě na to, že ta kůže je opravdu jako velmi, velmi jemná. Konektivita vzadu, dva USB porty, to, co jsme viděli na těch předních sedadlech, výrobce Hyundai ukryl právě tady do té středové části. To je asi tak všechno k těm zadním sedadlům. Možná ještě zmíním jednoduchou loketní opěrku, která v sobě skrývá dva malé držáky nápojů. Trochu jinak je to řešeno v EV6. Pojďme se tam podívat. EV6 je auto, které má o 10 cm menší rozvor. A člověk by si řekl, jasně, 10 cm znamená, že bude i méně místa uvnitř pro cestující. Ale podívejte se sami. Kromě místa na nárty, které je teda tragické, tak na kolena mám, dá se říct stejně, nebo možná o něco trošku více místa právě v tomto autě. Nad hlavou to je malinko horší, tady se to svažuje a myslím si, že kdyby tady byla solární střecha, tak by to bylo lepší. A jiným způsobem jsou řešené ty lampičky, které jsou nahoře. Nejsou tak výkonné, je to prostě normálně klasická série dvou LED diodových lampiček. Ioniq to má pěkněji, jakoby luxusněji, působí to fakt jako sofistikované osvětlení interiéru. Tady to je prostě naprostá klasika, tady máte zapnutí, vypnutí těch diod. Středová konzole je trošku jinak řešená, buď můžete mít jenom takovou schránku, anebo si tady vytáhnete držáčky nápojů. Stejně tak je jinak u EV6 řešená variabilita, která souvisí už právě s poslední věcí, a to je zavazadlový prostor. A tím, že tady je ještě k dispozici průvlak pro dlouhé předměty, ale podívejte se na to, vznikne tam tady mezera možná, nevím, 10x20 cm. Je to prostě upřímně řečeno o ničem, jo? Jako nějaký jako snowboard a podobně tady jako neprovlečete. No a tím se dostáváme v podstatě takovému, řekněme, poslednímu bodu naší důkladné prohlídky obou aut, a to je zavazadlový prostor. A my si ukážeme vlastně jako i ty rozměry, protože to vás asi bude hodně zajímat. A mimo jiné se podíváme právě na to, jak se dají ty sedačky sklápět. Poznámka mimo zavazadlový prostor. Já nemůžu možná někdy pochopit Korejce v některých věcech. Ono jako by to bylo tak, že ti výrobce si odškrtne nějaký seznam věcí, které tam má. Jasně, máme tady mít zadní pásy, jsou tam zadní pásy. A mně to přijde, jako kdyby to nikdo netestoval. Jako by se prostě řeklo, jasně, uděláme to, uděláno, je to uděláno. Jo? Což je případ hlavně těch zadních pásů, které z bůh ví jakých důvodů jsou dělány tak, že když je jako pustíte zpátky, tak vlastně oni takhle raktají a vlastně vytvářejí pazvuky. To přece musel někdo projet a někdo musel zjistit, že tohle to dělá to auto. Jako museli přijít na nějaké lepší řešení, to není jako normální. Takže já jsem si musel po domácku, úplně samozřejmě jako technický antitalent, si koupit nějaké takové ty filci, nebo jak se mu říká, a nalepit si to tady, aby ty pásy prostě nevytvářely pazvuky. Tohle to by se v žádné jiné automobilce prostě nemohlo stát. Jako nevěřím tomu, že by někdo neotestoval auto na silnici. Ale v tomto případě mi to přijde úplně zvrhlé teda. To samé platí o tady těch, o té dvojici na sobě navazujících nějakých, nevím čeho, nějakých jako opěr. Tady jsem si musel opět dát nějaké filci na to, protože opět tam se vytvářely nějaké pazvuky. Nechápu, prostě přijde mi to úplně jako na hlavu postavené. Na hlavu postavené mi taky přijde, že nejsem schopen tady z téhleté části sklopit ta sedadla. Jako když něco mám, potřebuji něco rychle naložit, tak nebudu obíhat celé auto, ale budu muset to udělat. Takže já to takhle musím sklopit.
Tady je nějaký nepořádek, koukám. My jsme si tady tyhle ty rozměry už jako ukazovali jednou, ale pojďme si to jako dát do jiné souvislosti ještě, nebo dnešní souvislosti právě s Kyou. Tady máme k dispozici nějakých 161 cm. Je to kolik? No? 41, 40? Něco takového. Co ještě můžete udělat v případě, že máte Hyundai Ioniq 5, tak si můžete vyndat tuhle tu část a zvětšit si ten zavazad, respektive udělat si vyšší hloubku toho zavazadlového prostoru, výšku, o nějakých 5, 6, 7 cm, možná 7 cm směrem dolů. Ale připravte se na to, že ten zavazadlový prostor bude mít tady tenhle ten hrb v případě, že máte ten zvukový systém Bose. Tady se totiž ukrývá pod tím subwoofer. Poslední rozměr je šířka mezi podběhy 104 cm. To samé se pojďme podívat do Kia EV6. Ta používá opět subwoofer, protože tady je ten zvukový systém Meridian. Měl bych možná říct si na tomto místě, který ten systém hraje lépe. Bose hraje lépe, podle mého názoru. Ale tady už můžete udělat jednodušší věc. Máte tady madla. Další věc je, že ty přesky bezpečnostních pásů, byť teďka by mohly jako způsobovat problémy, tak v té normální pozici je drží část, boční část toho sedadla. Kolik tady máme k tomu sedadlu? 157, takže o něco méně. Tady je to 103 k té rolesce. Já to nedokážu asi změřit normálně. Asi jako 38, 39, jo, takže zase o něco méně. Ale když tady toto vyndáte, tak máte prostor, který zase zvětšíte, jehož výšku zvětšíte o 7 cm, možná 8 cm, jenže tady žádný subwoofer není. Takže jedete na dovolenou, máte mnoho zavazadel, tak si to tady prostě vyndáte, možná si tady dáte nějakou deku nebo něco, to už je jedno. A tam ten prostor zvětšíte poměrně výrazně. Ještě se dostáváme k zadním světlům. Opět, jak vidíte, tak obě dvě ta auta řeší svoji světelnou techniku úplně jiným způsobem. Ioniq si hraje s kostičkami i vzadu. A ještě, aby to nebylo málo, tak to podsvětluje a podkresluje takovou jako s červenou jemnou linkou. Moc se mi to líbí. Pokud byste se chtěli zeptat, jestli tady tyhle ty malé diody dostatečně osvítí prostor při zpátečce třeba v noci, tak ano. Já jsem si myslel, že to bude průšvih, ale není to průšvih, je to opravdu hodně dobře osvětlené. No a když si potom vezmete blinkry, Ioniq bliká klasickým způsobem, kdežto EV6 využívá svoji pokročilou dynamickou techniku. Ještě ke všemu zabalenou do takových krásných jako kostiček. Člověk by neřekl, že tohleto prostě je blinkr. No ještě si myslím, že bychom se na závěr tohoto celého testu mohli věnovat pár sekundami kamerám, které jsou kolem celého auta. Takže teďka vidíte na levé obrazovce kamery Ioniq 5 a na pravé obrazovce vidíte kamery EV6. Obraz z nich je čitelný, čistý, opravdu na výbornou, bych řekl. Není tam žádný problém a není to to, co obvykle člověk vidí, vydává. A teď už se dostáváme k tomu poslednímu a to jsou nabíjecí porty. U mnoha automobilů podobné cenové kategorie třeba ty nabíjecí porty musíte otevírat ručně. Tady to jde mimochodem taky otevírat ručně, ale jenom jako záložní řešení v případě, že byste měli poruchu na tom elektrickém otvírání. Můžete otvírat ten port pomocí klíčku a pomocí klíčku ho taky můžete zavřít. Stejně tak to můžete udělat dotykem na tady tuhletu plošku. Pojďte se na ní podívat, ale hodně zblízka. Já ji musím jako fakt zatlačit opravdu hodně, aby se to otevřelo. A schválně se podívejte na tady tohleto. Totiž korejští inženýři udělali další docela zásadní chybu. A sice tady ten, tady to, co je pod tím, tam je plast, už teďka tam je takováhle hmota. Jo. Tak ten plast nebyl dostatečně silný na to, aby zmáčkl tady tohoto tlačítko. Takže se to muselo řešit opět po domácku. A tady tohleto jsem si musel podlepit takhle, aby vlastně se tohleto dotklo, tady ten výstupek, aby se dotklo tohle tlačítka close, a, nebo open teda. Pro vaši informaci, tohoto auto je vybaveno rychlým 800V nabíjením, takže na těch DC nabíječkách, například Ionity, jsem dosahoval maximálně 235 kW. Jinak ještě připomenu takovéhle kostičky, které potom ukazují, když blikají, tak vlastně se to nabíjí, tady to ukazuje to aktuální stav nabití. 80 až 100
60 až 79 a tak dále, až pod 20%. EV6 na klíčku nemá žádný port na otvírání, respektive tlačítko na otvírání toho portu, jsem chtěl říci. No, ale zase si musíte pomoct sami teda, ale funguje to už z výroby, takže fajn. Máme tady opět nabíjecí port. Tentokrát to není až tak originální, autentické. Jsou tady klasické jenom jako LED diody, které zobrazují úplně to samé, co Ioniq v těch kostičkách. Je tady nějaké tlačítko Hold, o kterém jako vůbec nevím, na co funguje. Musím se ještě pojet do návodu. Omlouvám se za to, prostě nevím. A nebo samozřejmě zavírání toho portu. Nebo zase otevření toho portu. AC nabíjení, DC nabíjení. Opět 800 V architektura, nejvyšší maximální výkon, který jsem tady dosáhl, byl 237 kW výkonu na Ionity. My jsme se bavili o nabíjení a i když tento test není zrovna testem jízdním, tak se na dálnici při rychlosti 130 km za hodinu určitě ještě potkáme a vyzkoušíme si na Ionity, jak se vlastně tahle auta nabíjí, ale ještě předtím uděláme velmi komorní test, a sice test otáčení, poloměr. Je jasné, že auto, které má 2,9 metrů rozvoru, bude mít výhodu proti autu, které má 3-metrový rozvor. Je jasné, že tohleto auto nemá přední motor EV6 a tudíž by se dalo předpokládat, že bude mít i lepší rate. Je to jasné, ale my se na to podíváme ještě z vrchu. 3, 2, 1, teď. No to je krása. Já jsem teda čekal větší rozdíl, protože EV6 má o 10 cm menší rozvor a měla by být agilnější. A ještě ke všemu má teda to ovládání jenom zadním motorem, takže ta přední náprava by mohla mít větší rozsah. V tomto směru bych řekl, že třeba ID4 nebo Enyaq, případně Q4 na tom mnohem lépe právě s těmi jednomotorovými verzemi. Teď se půjdeme podívat na dálnice. No, my teďka jsme s kamarádem Edou. Já jsem v Ioniqu, on je v EV6 a co je na tom strašně zajímavé, je, že tyhle dvě auta právě z hlediska jízdních vlastností a vůbec takového, řekněme, chování nebo genetické informace, kterou mají od výrobce, jsou prostě jako nebe a peklo třeba, jo? Nebo jak to říct, prostě jsou úplně rozdílné. Jsou to asi jako dva sourozenci, kteří mají úplně jiné povahy. Ioniq je skutečně koncipován a i tak funguje jako pojízdný pokojíček. Udělejte s ním něco moc zvláštního, dávejte mu pořádné kapky a líbit se mu to rozhodně nebude. Nehledě na to, že vám daleko více než EV6 bude dávat najevo svou hmotnost. Ale když bychom si porovnali zrychlení těch dvou aut, jo, tak Ioniq prostě vystřelí a vyrazí tak rychle, jak prostě žádné jiné auto. Můžeme si to jenom vyzkoušet tady na konci obce Mýto. Přepneme si do režimu, oba dva si přepneme do režimu sport. Když my uvidím nějakou dlouhou rovinku, tak vám ukážu, když vezmu 3, 2, 1, teď, tak prostě to auto za mnou, co je ta EV6, prostě nemá moc šancí. I když jako není to tak hrozný, teda jo, musím říct. Vidím ji pořád zpětnou zrcátku. Ale samozřejmě ji dokáže ujet. Ona ta cesta povede teda z Kařísku, což je obec u Rokyca nebo u Mýta, a povede na Ionity, takže nebude to nic dlouhého, nebude to nic, co by vám mohlo dát maximální možnou informaci o tom, jak to auto jezdí na dálnici, protože ono to jako trochu je z kopce, dá se říci, Mýto a Praha, nebo Mýto a Beroun. A tudíž spíše budeme hledat rozdíly mezi EV6 a mezi Ionikem. Zda je příjemná, ona je fakt jako houpavá, ta EV6 působí více tvrdě, více, jak to říct, velmi dobrý bavorák, velmi dobrý. A teďka to fakt nepřeháním a doufám, že mi dovolíte ten názor po těch 315 autech různých, které jsem jezdil, a po těch testech, které jsem dělal na kanále Akcelerace videoblogy, tak po těhle porci kilometrů můžu snad říct si, co jsem najezdil s těmi auty,
jak se věci mají. Je to hodně dobře udělaný bavorák. Dokonce jeden z mých přispěvatelů na, nebo odběratelů na Instagramu prohlásil, když vyzkoušel EV6, že je lepší než jeho Mustang. A EV6 je velmi, velmi agilní, má vynikající brzdy. Ioniq má takové jako trochu rozplásle ty brzdy, ale EV6 je ostrá na brzdách. Ve smyslu 0 až 100. Je to jako 0 a 100, tak není to jako, není tam moc jako na výběr. A je to jako vynikající auto. Velmi dobře kopíruje terén, je to takové to, když máte tu kapotu, která skutečně se úplně stotožní s tou vozovkou. Jediný problém, který EV6 v tomto případě má, je, že jak si nesedíte v tom autě úplně jako, tak jako třeba v bavoráku sedíte, což jako považuji za jednu z nejlepších ergonomií u bavorských, tak tady prostě máte ten posaz trochu jiný a je zde vidět, že ten výrobce nemyslel na to, jaké bude boční vedení a jak to auto s tím řidičem bude nebo nebude mávat. Jo. Tak, pojďme si teďka dát do souvislosti takovou tu krátkou okreskovou jízdu. Vidíš, vám to asi moc neřekne. Já mám spotřebu 13,5 kWh na 100 km. Edo, prosím, zapni si mikrofon, řekni mi, jakou máš spotřebu teďka momentálně. 12,7. Budeme si udržovat, pokud to jde, Edo, trochu větší odstup, ať tam není nějaký aerodynamický tunel. A já se budu snažit jako tu rychlost držet. Uvidíme v tom provozu, který teďka už sílí odpoledne v neděli, jak to půjde. Když už takhle jedeme po té dálnici, která je docela jako má nový povrch, pojďme zkusit. Nevím, jestli teďka předjedeme ty auta nebo ne, ale měli bychom vyzkoušet, které to auto má lepší hlučnost, nebo je lépe odhlučněno. Edo, prosím tě, co jsi teda naměřil za průměr? Takže jako průměr jsem naměřil 67,1 decibel. Dobře, tak já jsem teda jako průměr naměřil 67,4 decibelů. Takže nějaké jako řeči o tom, jestli to auto jedno je tiší nebo druhé méně tiché, tady berou za své, obě dvě ta auta mají výborné odlučnění, i když jako ten průměr jako na první pohled není z těch nejlepších, tak reálně, nebo možná mi to potvrdí, nebo vyvrátí, když tak, já teda osobně cítím jako akusticky docela v pohodě. Co ty? Za mě super. Takže 67,4, 67,1. Ono celé, tady tohleto měření ve 130 km za hodinu, může mít ještě jeden rozměr, a sice, že EV6 je prostě a jednoduše více aerodynamičtější a tam prostě už ten Ioniq jako nestíhá v tohleté aerodynamice a tudíž si pomáhá právě dvojitými skly. Nevím, možná teďka říkám úplný nesmysl fyzikální, ale nevím, to jako napadlo. Tak, přátelé, my dojíždíme na Ionity a teďka pojďme si vyhodnotit tuhletu jízdu. My jsme pochopitelně, prosím, neberte to jako reálnou spotřebu tohoto auta při 130 km za hodinu, protože my jedeme z kopce. Ale my chceme vědět, jaký je rozdíl mezi těmito dvěma auty. Eda, můj kamarád, se drží daleko ode mě, abychom nebyli ve větrném tunelu, nebo aby on nebyl v tom aerodynamickém tunelu. A já tě teďka poprosím, Edo, abys mi řekl po 20 km jízdy, kolik máš spotřebu. Teď je to přesně 16,4. Tak já mám spotřebu, v režimu komfort teda se nacházím a mám spotřebu 20,5. Takže přátelé, to je neskutečný rozdíl, jsou 4 kWh na 100 km. A podle mého názoru je to i zásluhou právě aerodynamiky toho auta jako takového. Prostě EV6 má lepší aerodynamiku, což mimochodem asi pravděpodobně bude souviset s tou menší hlučností na dálnici, byť Ioniq používá na všech oknech dvojitá skla. Jenom Edo, prosím tě, poslední informaci do mikrofonu. Kolik máš momentálně state of charge, to znamená, kolik máš tu baterku, jak ji máš nabitou? Je to 50%, mimochodem to spotřeba v tuhle chvíli klesla na 15,3 kWh. To je neuvěřitelný.
A ještě mě zajímá poslední věc. My jsme vyjížděli, já mám pocit, ty jsi měl 55, nebo kolik jsi měl? Nevím. Ano, 55. Já jsem měl, myslím, že 58, nebo 59. 59. Přátelé, staly se nám hned dvě chyby. A tady vidíte, že natáčení, když prostě jste na sluníčku a spálíte se, natáčíte 5-6 hodin v kuse, bez jídla, bez pití, tak se něco takového může stát. No my jsme prostě zapomněli tady připravený stativ, ale prostě jsme zapomněli nahrávat. No. A to je jedna chyba. Druhá chyba byla, že jsem si nastavil limit na, už dávno jsem si nastavil limit na DC nabíječce na 70% z nějakých důvodů, nevím z jakých. A dneska se mi to nevyplatilo, protože jsem nenabíjel do 10 minut a v 8 minutě mi vlastně Ionity napsalo: děkujeme, nabili jste do svého limitu. Což znamená, že nebudeme dělat ten test na 2x10 minut, ale 2x8 minut. Teď se můžeme podívat, že vlastně nabíjíme tady s EV6. Ale dobrý je, že jsem se zapamatoval to číslo. My jsme nabili za těch 8 minut jsme nabili 16 kWh. Tady teďka nabíjíme 131 kW třetí minutu a máme tam 8 kWh. Co je zvláštní na těchto dvou autech? Prostě ty Korejci se jakoby nestarají o to, jestli ty věci jsou skutečně perfektně zkoušené. Jestli ty věci mají pro toho spotřebitele ten nejlepší efekt. Jakoby si skutečně odškrtávali nějaký checklist a řekli si, jasně, máme tady dálniční asistent. To vůbec nevadí, že ten volant hází na dálnici. Prostě je tam ten dálniční asistent a máme ho tam, můžeme si to odškrtnout. A do ceníku to taky můžeme napsat. To je tak jako třeba ty pásy, které jste viděli, a některé věci, které se fakt složitě nastavují. Některé věci ve zpracování taky nejsou na 100%, teda musím říct. Ale co je mezi těma dvěma auty asi nejdůležitější, je tuhost karoserie, o které jsem zatím nemluvil, ale která je velice potřebné o tom jako mluvit a to říct, protože Ioniq není tak tuhý. Je to auto, které je relativně prostě rozechvělé v zatáčkách. Jo? Ono to prostě fakt funguje tak, že ta torzní tuhost, prostě to auto se kroutí a je to prostě na tom znát. A nehledě na to, že to vlastně vytváří poměrně divné pazvuky v celém interiéru a já ty pazvuky postupem času odlaďujeme se servisem a řešíme je. EV6 je daleko tužším autem, nemá žádné pazvuky, je to prostě po těch 8000 km pořád stejně tiché auto z hlediska právě různých pazvuků a věcí, které jsou parazitní v tom interiéru z hlediska hluku. Já bych strašně rád, kdyby prostě se Hyundai vykašlal ve svém faceliftu na to, že tam bude mít digitální zrcátka prostě nějaké, nebo že tam bude, já nevím co, nějaké kravinky. A fakt jako řešil tu torzní tuhost toho auta, aby to auto nebylo takové jako rozevláté. Trochu mi tohleto auto, Hyundai Ioniq 5, připomíná moje první bavorácké pětkové kombi. To byla vlastně F11 verze 520D, které prostě bylo strašně špatně na tom s tuhostí. Jo. To auto se kroutilo, když jste přejeli nějakou nerovnost, tak to úplně šlo ze všech stran slyšet, jak se to prostě kroutí, ta karoserie. A tady se to vlastně funguje podobně. 3-metrový rozvor, ale malá tuhost. Tady tohoto auto funguje jako skoro jako M3, teďka neberte za slovo, ale nebo jako dobře vyladěné trojkové BMW. Velmi tuhé zatáčka, kopíruje to krásně terén. Pro ty řidiče, kteří mají rádi sportovní jízdu, kde vlastně opravdu to auto řídíte, kde to auto perfektně kopíruje terén a velice dobře se směřuje do zatáček, tak asi koupí vlastně EV6 úplně v pohodě. No a my se teďka podíváme, ještě máme tady 7. minutu. Podíváme se, která je, že to auto nabilo rychleji. Já už jsem mluvil o tom, že Ioniq teda měl 16 kWh necelých, ale podívejte se tady, už tady máme skoro 17 kWh a nabíjí se to teda rychleji. A výsledek je 17,659 versus 15,928. Takže o 1,7 kWh více za stejný čas. Co na to říct, no, je to prostě rychlejší na nabíječce a mnohem úspornější na dálnici. Takže pokud byste chtěli hodně dlouhé trasy jezdit, tak si vemte EV6. Problém je, že pravděpodobně vás z té EV6 budou bolet brzy záda, takže se musíte sami rozmyslet, co preferujete. Doufám, že vám takovýhle závěr a takovéhle zhodnocení stačilo. Já vám moc děkuji za pozornost, kterou jste věnovali celému tomu videu, protože bylo velmi podrobné. A s příštím videem se těším na viděnou.